Našeptal mi vítr, že vy natrhnout má koza pánko. On to zriký. Tak se do toho zřejmě práci, když se budete zřejmě. Předně dělání. A teď? Já už jsem stále kdo z peněz. Já jsem tu koza bolavý velinko. Jo. Málo to nejde, nemáte obyčení. Tak já vám musím prozvenit, abych mohl. Já se těch mluvím. On to slíbí ze kamna. Já kurám držím, já si ty blbá. Ale všechno vidí. On vás potrestá. Jako baseballový, ne? Ty vaši křapatý, co vy tam máte. Ty vole, a hovno spadlo na větrát. Repráky hír, sluchátka hír a tady já vaňu pionýr. Mi to říct sem, Arabe. Pojď téma za takovou. Nebo to by umřela MPK a se zase na dlouho, jo? Opírá se do mrňáku. No, ty vole, to může... Repráky hír, omluv se. Komu? Já vás zaštívám. Zatím Marinkepy, nechci, aby se omluvil. Zatím mluvím slušit. Ještě ho nemáte, chci, aby se omluvil. Ne. Za ten Marinkepy. To co? Za ten Marinkepy. Já jsem žádný mandarinky neprodával. Ne, to je... Tohle ne. Žádný mandarinky jsem neprodával. To je naštívám. Já bych se volal MPK, vole, zabásnou vás kezí vám. Tak! To je on, vidíš? Je ti zabásnou. A tebe taky, když se napadne. Já moc hodně, já právě ruce dávám tak. Já mám nemocnej tady nahoře. Já to viděl. Já taky. A nemáš to důležitý. A podívej se, kolik já mám fitku, že jsem ti udělal. Já mám jídlo. Podívej se, kolik já mám fitku, že jsem ti neudělal. Hoši, udělal jsem mu něco? Tak co tady budeme řešit? On tobě! To je můj hoši! On tobě udělal! Tak, slyšíš to? To je to všechno jedno, ten má chloba. Když tak mezi ně vrazím pušku a tam dám. Koza bolavý vemínko a koza mi taky. Vembo. Tady větší krámek hledně než vlastně popele. Počkej, ale kdybys nedělal bože, tak my tě musíme zabít. Co je? Co se děje? Co děláte? Berete bratra. Proč tam si taky? Myslíte na nás, proč nám ho berete? Co jsi udělal? Tak nám to obchodní. Zavolejte, ať vám rozumíme. Zavolejte milici, ať nám to řekne. Co jste mu udělali? Mám bratra, bratře. Co si pro bratře? Co se děje? Co se děje? Vidíte, Gali bratře, co děláte? Žalm 14. Sůje 43. Zlaté ozdoby. Ve jménem Boha milosrdného, světového. Ha, vím, při písmu zjevném. Učili jsme věru Koránem arabským, snad budete rozumět. A uložené u nás knize původní, vznešený a moudrosti plný. Mám od vás odvrátit ti připomenutí pro to, že jste prostopášní. A kolik jsme již proroků k národům dávno vyslali. Však nepřišel k ním prorok žádný, aby se mu neposmívali. A zahubili jsme národy silnější mocí, než jsou ti to, a minuli již především příklad.
Zeptáš-li se jich, kdo stvořil nebesa a zemi, vědou od většiny. Stvořil je dozajista mocný, vševědoucí. On je ten, který pro vás zemi kolátkou učinil a na ní cestě pro vás připravil, že správným směrem půjdete snad a který se stal zemi vodu v množství odměřené. Jíme svou krajinu přijícíme a tak to budete i vy z hrobů vyvedeni. A on druhý všechny v párech stvořil a lodi velbloudy pro vás prostředky k ježiní učinil, abyste se na jejich zbetech usadili a pak si vzpomněli dát dobročinní pána svého, i když na pevně sedíte a abyste říkali, sláva tomu, jež nám tomu všemu podrobil, když my sami dosáhnout toho schopni bychom nebyli. A my věru se k pánu svému nevrátíme. A nevěřící prohlašují služebníky jeho za součást jeho a věru člověk je nevděčný k zemi. Modleme se. A bojujte na srdce Boží proti těm, kdož bojují proti vám, a však nečiňte bezpráví, neboť Bůh nemluje ty, kdož bezpráví se dopouští. Zabíjejte je všude, kde je dostihnete, a vyžeňte je z míst, odkud oni vyhnali vás. Vždyť svádění od víry je horší než zabití, avšak nebojíte s nimi poblíže mešity posvátné, dokud oni s vámi zde nezačnou bojovat. Jestliže však vás tam napadnou, zapte je. Taková je odměna nevěřící. Jestliže však přestanou, tedy Bůh je věrou odpouštějící a světový. Bojujte proti nim, dokud nebude konec svádění od víry a dokud nebude všeho náboženství patřití. Jestliže však přestanou, pak skončíte nepřátelství, ale ne proti nespravedlivým. Modleme se. Modleme se. Modlí, aby se zkrátil, jeho hodina je to nejde. Prášek na mytí. Hele, hele, hele! Drogy! Ne. Přečíst. Drogy! Prášek na mytí. Prášek drogy. Na mytí, přečíst. Našli jsme něco podezřelýho. Pojďte si to přečíst, to je prášek na mytí. To jsme dostali, protože... Zavolejte na dragon, až používat chemický zbraně. Sypaj chemický počkej. Zbraně na nás, my máme prášek na mytí. Co to je? Říká, že prášek na mytí. Proti chemickým látkám. A dnešní páte, to potřebuje to. Říkají, že jsou to léky pro ně. Léky pro ně, léky. Hele. Já nevím, to můžou být drogy, kokain. Kokain, tohleto. Ty čuchni. No to ochutnej. Je to hulen. To nisi, to pak nepotřebuju. To vidíš, ne? Porušíku, to s tím. Říkáš, že to je nějaký čistidlo. Velice, o tom má nějaké informace? Nejme to říká, že jsou prášky nedostali. Velice si to přečetla, ne? Že to je v pořádku, tadyhle. Razítko od doktora, že to je na předpis. Já navrhuju okoštovat. Tadyhle, ale bouchví to v tobě. Léčiva, národní podnik. Můžeš to ochutnat. Určitě, nebo co tam je. No jasně, to bude nějaké jet určitě. To bude jet, já bych asi zabavil. Zabavím, necháme to tady. Nechte to tady a až půjde zpátky, si to vyzvedne. Já musím mít léky u sebe. Ne, nemůže být. Nikde v pravidlech nebylo práce. To bylo na tebe. Dobře. Jo. Aha, dobře, no, tak. Zaručím, že to nic není. Dobře, tak jdeme. Dobře, tak jdeme.
pořádku, jo? A kdyby něco zase našel? Ale tak si vlastně měli něco tu bránu doprava, nebo ne? Právě k tomu, no, že nám to řekl, no. Jestli jo nebo ne. Co jsem to? A když se měl ID kartu poprosím? Tu já rešli taky ID kartu. Rozkazní, nikdo na těch projít. Rozkazní, ale já. Žádný sektor odměnosti. Nic takového, ošklivé, že nechci jít. Já hru mi díří. Já nehovorím, mám. Chápeš? Bude v něm tam do půle. Hej, pánové! I want to see your hands. Ha! Já neumím. Já zkusí občan, žádný problém. Já potřebovat nahora. Hore kokoto, moc koza na kopci. Kopca... Chovno, koza sbírá bílkoviny. Jde to pro ně? Jde to pro ně, nebo teď? Tarký a píky jste chtěli, ne? Jo, no, jo, to bych vám potřebovali hodně. To naše kamarád? Na sekere dano! Jo, bye bye! Bye bye! Na svidání. A jsou prohledaný? Jo. Náš kamarád, dobrá kamarád. Continue. Nazar, řekni flinta vyčel. Dobrý den, kamarád. Dobrý den. Já pomalu mě bolí nohy, já to jen na farmě. Nechme si jít. Tak je popal jinak. Nebudu vzal, aby to...